tady není čestka. Ježiši Kriste, kam jsem to landl. Buste, nechoď tam, nechoď tam. Kam? No to jde ty, vole. Proč? Já nemám zbraň, vole. Já tam ani nedojdu. Jdu malej čau. Pak tě sejmnu, bráško, neboj. Ty piče, no, tak se poje, vole, no jako. No tak. Tak. Kámo, do toho dirty legit letěl tak 10 lidí, tam jako mám jít bez zbraně, ty kokoty tam. Vadí, já jsem dal makro klasik. Jako mám fellow primal, vole. Takže to jdu vystřílet. Až tak jo, ty jsi mašinka. Kde má kámoše? Tady, vole. Pojď se musel s lukem po palici. Aha, to kolik je koles, ty vole, malém džanku? To jsi posral, ne? Ne! Voláč. Přebíj to! Ježíš, to je broken sračka. Jo, to je u mě další. Jo, mastím. Co, vymrouskám, vole. Vymrouskáš ho? Mám pro tebe spas. Ty vole, ty bráško, všechny ani nepotřebuješ. To máš ty kele, no. Já jsem v píči. Jsi dead? No, jako tady tejpek hraje jako po Brně, vole, no. Já jsem dead, on hraje v píči. Ne, já jsem dead, on hraje strašně píčus. Je fucking bully, ty děcko pojebaný malý, vole. Jdeš spát. Je tam ještě někdo, vole? Jo, kamoš. Já to mrdám, to season, já to legit mrdám, kámo. Ne, to nemá cenu, vole. Vidím. Cíl zaměřen. Cíl zaměřen, šéfe, jedem. On to mrdá, vole, on nechce. Jde tím šutrem, jde tím šutrem, vole. To fakt je. Píče, co to bylo, kámo? Já jsem se bugoval do toho auta, vole, čum na to prostě. Ty vole, to je sračka. Ty by bylo něco zničené tady? O, to je Anuty. Opu? Dej mi ho. Jdem dát. To biga, vole. Tlamo. Tlamo plešatá. Padne ty spás? Tak to je cringe. To chce? Až tady na to, vole, modrou primu. Počkej, ho! Maši... Vrci, brrrr! Nemá. Kurva, ty kokote jeblej! No, tak pojď, je žalubička. 30. No, tak drej, no. 30. Posral, ne, co dělá, vole, borec? Nemá, už dostal minus 60. Nevidím ho, vole, tam je do lobička. Eriti, a to je ta. Pěkej. Eriti mi to. Jo, mi tak. On tak? Na hedy, na hedy, na hedy. Tak. GG, nešlo nic. Lepší vyhrál. Bože, pokopej to celý, zbosta. Záda, ti běží bacha. Třicet pět dostal, vejte.
se zvedaj, ty mrdám. Tam ty typci jedny se zvedaj, vole. Utíká, 35. Tady ty se zvedli už, kundy. 5, dostávaj, dostávaj. Pořád dostává. No, ježiš, to je kokotina. Tam ten nějak jako mrdá, jo? Potřebuješ žal? Čuj. No, nice. A dej, co měli? A, kurva, to není týpek. Cože? Ale byl hned tady. Tady je vevnitř! On je vevnitř! Vybíhá ven. Dá se jít nahoru? Nedám, jo. 10, 15, dostal tak 40, brusta. Tě dostal vymazal, ho? O, tady slidka. Oh. Ne, halo! Ty vole, pojeb se, kámo. Mohli jsme se odbusit daleko jak svině, no? To přesně potřebujem. Jako, potřebujem, no? A ty to bys zbustil jenom ty kokoty. Ne, tak já bych jí zahodil, nedak by na to stoupil, že jo, ty idiota. Samozřejmě. Ano, samozřejmě, no, víš co? Jsem tupej kokot, Simon Woodman, píču z posrany. A, chábr, ty vole, tady. Come on, už je 23 lidí. Tady fajtí 11 večku. Violeta. Jo, oni píší nahoru. Jo. Ono, že je 23 lidí. No a, to je hodně jako? No tak jako, podívej se na tu zónu, vole. To je revert cup, ty vole. Musíme jít do basky, vole. Na vina. Jo, až tak? Ty to bereš jak vážně, když to v tom tam. Nikoho nevidím někde. Pojď tu, tuhle stranou. Nechoď dolů, vole. Tady vole ten kokot. Jo? Jo. Já ho chasuju. Tam je lama, tam je lama. Do. Do. Šampaj nesnáším fightit, vole. Jenom mě pust, vole, k němu do boxu. Ne. Tady máš lamu, no ale jsem jí nepotřeba. Dělám všechno, vole. A tady fajtí, to je nevylučený. Tady je lama, oni jdou pro tu lamu, před náma přímo. Nedostávaj. Hej, nabíhám tam s harpunou, nabíhám, bro, nabíhám. Já tam nemůžu jít, já tam stinky, počkej. Naběhni, tam naběhni. Knock. U mě v boxu, ty vole, u mě v boxu, co dělá? Dělej, projebo, projebo, musta. Mašina, to je mašina. Mě došli náboje, holy fuck. Jsem mi tam do boxu, tak se s vám posunul. To bylo jak close. Mě došli náboje, kámo. Jak ti můžou dojít, vole, mýtický náboje, ty vole. Však má úplně stejně jako obyčejná. Fakt? Jo. 40 nábojů. Co se 40 nábojů, to jsi asi posedal. Což debil, Violete. Vzali to lamu nebo ne? A jo. Co? Já rozvalil lidi. Obličí, nice. Dobrý. Ok, dobrý, next. Jdem, tady se fajtí dál. Jdem o dům dál. Boom! Za pět. Komu? Strašně musí jít dosáhnout za pět. Totální destroy. Je na hit. Nice. Aha. Next. Podáme někde. Jsou jako... Máže? Ne, nemám. A no, kde jsou? Jsou jde dole, podle mě. Jo, dole někde. U mě. Jde? Co je snad? Kamo, do píči, to je v kutě ta zbraň. Jdem dál? Tady na lze. Já pak tam jsou. Ježiš, tak to je cringe ovšem.
viděl jsem ho, já mi 85 má. OK. Já jsem dead. Zabij ho, prosím. Vyjo. Prvně resneš. Dobrý, běžně resnou, rychle. Ne, to nesíháš. Já nebo ty pičo. Ježiš, kde jsi byl, ty kokota? Ty jsi fajtěl toho druhého, vole. Dobrý, dělej. Tu mám 17 kilů, do ženě. Mám, jo. Kurva, co jsem to vzal? Potřebuji harponu. Abych mohl skákat lidem do boxíku. To je ta harpona. Převíš to má hlavně. Mám ještě v tom. A, nevím, a to mám normálně držet nebo klikat, tak se ne, to ne. Ne, drž, vole. To má držet, jo. Teďka mě zhrá radši pampu do piči. To je jedno, vole. Já jsem dobrý se všem. Nebo je dokřit jak svině, běž jo. Vyhraj to aspoň ty kundo. Ten, ani nestřílej, to běž rovnou do ksichtu, to bude free. Na tom si to otestuješ rovnou. Kuro, můžem si to fajtit ve stromě? Normálně počkej, za boxe. To je chábr, vole, bracho. To je jeho duo, že jo? No, tak se s tím hrá nějak. Ba! To vyjebeš. Takhle vypadalo mojich 17 kilů nějak. Co to dává, vole? To je strašně broken sračka. Ono to střílí ještě brutálně rychle, ale ty to teďka vymaží během vteřiny. Střílí, no. A hlavně s tím neměř, to střílí pomalu, jo? Neměř s tím hlavně jinak. Okay. To je na píč pak. A? Jsou ale tam? Na místě činu. Jo, dobrý. Já jsem se zabil. Já jsem taky myslel, že jsi zdal meč. To je perfektní situace, tohle. Nádhera. To vyjebeš, no nevím. Radši chilluj. Kde se dá, to jsem mu nechal. Radši chilluj. Píčo, protože musel zajebat. 70.